V sobotu se v Hlineckém kostele Narození Panny Marie odehrála druhá akce z programu festivalu Setkání Hlinsko 2010. Tou první byl minulou neděli koncert Děti maminkám v pořádajícím centru Jana 23. na sídlišti. Nyní se pozornost zájemců o tento festival spojující hudbu s literaturou a výtvarným uměním přenesl do místního kostela, kde se konalo setkání varhan a vokální hudby. Jednalo se o koncert pěveckých sborů Slavoj Chrudim a Signum Hlinsko pod vedením dirigenta Zdeňka Kudrnky a předního mladého varhaníka Drahoslava Grice. V programu zazněly skladby Johanna Sebastiana Bacha, George Friedricha Händla, Zdeňka Lukáše nebo Leoše Janáčka. Další akcí v programu tohoto festivalu bude setkání slova a hudby o přírodě, které se uskuteční rovněž v místním kostele v sobotu 22. května od 17 hodin. Koncert komorního orchestru Ars Collegium doplní umělecký přednes známého herce Ladislava Lakomého. Houslová sóla v podání uměleckého vedoucího orchestru Štěpána Grafe. Na programu bude čtveroročních dob od Antonio Vivaldiho a biblické čtení. V úvodu programu vystoupí také houslová dua Základní umělecké školy Hlinsko pod pedagogickým vedením Ondřeje Kozderky. Název festivalu setkání vystihuje pojetí a základní myšlenku celého projektu. To má být setkávání hudby s poezií a výtvarným uměním a také setkání významných umělců s těmi začínajícími.